Představte si, že byste žili 100 let. Co všechno byste stihli zažít? Zikmund a Hanzelka toho stihli hodně. Režim nevěděl, jak to, že ty chlapi se vrátili. Všichni znají expedice Zikmunda a Hanzelky, ale nikdo neví, jaký žili život. To zatím není veřejnosti přístupné. Jak to víte toto? Lituju prostě to, že jsme vlastně s tím Jirkou Hanzelkou vůbec cestovali. Měli jsme zůstat doma. V kinech od 4. září. Z toho pramení i ta moje definice života. Život rovná se přesný součet náhod.